Řekla bych, největší radost mě dělá to, když se mý bývalí žáci vrací zpátky do školy a já se jich ptám, jak se živí, a jsem vždycky ráda, když vím o někom, že zůstal u původního řemesla, které se tady učí. To je prostě naprosto nejdůležitější a zásadní zpětná vazba, kterou tady mám.